Jej. Dobrý večer, přátelé. Já vás zdravím z východních Čech a tentokrát naše skupina Čechy a Morava by vám chtěla říci nějaké své zkušenosti, které máme velice zajímavé z přístrojí od společnosti Asociace Věda. Já jsem osobně 2 roky v této společnosti a zkušenosti se jenom hromadí. Jsem velmi spokojená s tím, že jsem vlastně tady do té společnosti přišla a přivedla kupu přátel. A myslím si, že dneska uslyšíte i od nich velice zajímavé reference, které vás můžou povzbudit i k tomu, že pro vás a vaše blízké mohou tyto přístroje vlastně fungovat také takovýmto způsobem, anebo mnohem zajímavějším. Já tady mám dneska velice zajímavé přátelé. Ještě bych se nejdříve chtěla představit. Jmenuji se Milada Armány. Jsem, jak jsem říkala, z východních Čech. Vysílám ze svého hradu v Suchovršicích a to je mezi Úpicí a Trutnovem. A ráda bych tady přivítala paní doktorku Didu Majerákovou, která nám řekne vlastně přístroje a pohybový aparát. Mohu Dido poprosit? No, ano. Dobrý den, já jsem Didy Majeráková z Teplic a Věda mě vlastně oslovila díky tomu, že já jsem lázeňská doktorka. Takže v podstatě na principu prohřívání a používání elektromagnetických přístrojů vlastně funguje celé lázeňství a napravuje tak svalové disbalance u našich klientů a různé jiné problémy s pohybovým a nervovým aparátem. Já mám sama praxi biorezonance, ale mám tam i masáže, takže já mám dost kvalitní zkušenosti s používáním přístrojů Věda. Sice mě nenapadlo, prostě já to mám všechno v praxi, akorát tady mám zlatý aktivátor buněk doma, který používám pro svoje osobní potřeby a ty jiný přístroje, když potřebuju, tak si je v podstatě přinesu domů a používám je taky. Co se týče mých klientů, tak mám obrovské úspěchy s potížemi pohybového aparátu, které nejsou řešitelné jiným způsobem, rychle, jiným způsobem, takhle. Takže spoustu spokojených klientů s bolestmi šíje, beder, se zamrzlým ramenem, s bolestmi karpálních tunelů, s ostruhami, se svalovou dysbalancí na dolních horních končetinách v oblasti pánve i v hlubokém svalovém systému. Tak pro mě je to v podstatě obrovský pomocník a jsem nesmírně ráda, že můžu být tím člověkem, který uvádí ty přístroje v podstatě do české společnosti. Lidi jsou nedůvěřiví, ale když pak vidí, jaký efekt má ten přístroj, tak si myslím, že ani neumí docenit vlastně to, co umí. A pro mě znamenají přístroje Věda to, že moje práce už není tak namáhavá, že už se blíží bezúsilnosti, protože není jednoduché mobilizovat pacienty nebo provádět postizometrickou relaxaci svalů, které jsou zatuhlé v tělních systémech. Takže za mě prostě jenom chvála a jsem ráda, že můžu šířit vlastně tím svým uměním přístroje, které nám nabízí Asociace Věda. Sama tady mám aktivátor buněk, který prostě mám v posteli. A když dneska například jsme byli na výletě v Děčíně a udělali jsme si na koloběžkách, teda nemechanických koloběžkách výlet asi na 42 kilometrů. Takže já si vezmu zlatý aktivátor, projedu si prostě tělo
uvolním svaly a nabídu zase další energie. Co se týče i přímého důkazu, že aktivátor aktivuje buňky, je u mě teda moje velká hříva. Teďko. Ty vlasy mi vyrostly opravdu během velmi krátké doby a v životě jsem neměla takhle dlouhý vlasy jako po takzvaném fénování vlasů aktivátorem buněk. Takže myslím si, že když každý z vás pochopí, jakým způsobem má používat přístroje, že Ventum je uživatelsky nejlepší a nejjednodušší přístroj, který hluboce zahřívá, zároveň detoxikuje tělo. Pak uvolňuje svaly. Vždycky ho používám před použitím BEMu, kde se prohřeje systém a ty svaly lépe relaxují. A BEMem lze provádět masáže, uvolňovat taky svalové řetězce a lze ho použít i vlastně na obličej a já jsem zkusila i teda na sliznice, protože jsem se se zabývám v podstatě uvolňováním svalů na obličeji a formování obličeje. Takže to mě taky nadchlo, že to všechno lze. A všechno se můžete naučit na kurzech, které vlastně Asociace Věda poskytuje. Tak to by bylo za mě tak jako souhrnem všechno, protože kdybych se měla pak vyprávět o detailech, tak to by bylo nekonečné. Ale nicméně může se mi klidně každý ozvat a zeptat se, co a jak. Milátka, kto je? Mili, máš vyplý zvuk, ahoj. Áno, Milátka. Tak já si to povídám. Já tě budem Děkuji za upozornění. lebo bude Já se zeptám ještě Didi, protože já to úplně slyším, jak ty lidé se ptají, jak dlouho paní doktorka si fouká vlasy a jak často, že jí takto rostou. To bude první otázka všech, kteří se na to dívají. Tak Milátko, vlastně já si myju hlavou méně často než dřív, protože ta kvalita vlasů je mnohem lepší. Takže u mě to je jednou týdně teda. A stačí to? Ne, absolutně to stačí. A vůbec mě udivuje, že mi ten dlouhý vlas tam vydrží. Rozumíš? Jo, že prostě... no já teď vlastně dělám soutěž sama se sebou kam až. Takže to nechávám to růst. To je krásně, děkuju. Ještě mě napadla jedna věc vlastně k tomu aktivátoru, protože my máme brožurku a mnoho lidí mě řekne, ježiš, 20 minut denně, na to nemám čas. Já jsem zjistila, že opravdu stačí a funguje ten aktivátor buněk i na malou prostě časový úsek. Je to tak? Co se týče mých zkušeností, tak u mě je to tak 10 max 20 minut. A opravdu i mě to nakopne, rozumíš? Já mám takový život, že ráno jdu do lázní, do 3:30 tam jsem, pak ve 4 hodiny 3krát týdně chodím do mé praxe, na biorezonanci a vlastně mě totiž i udivuje to, že přijdu v 7 hodin a jedeme na hory, jedeme běhat s manželem a vrátíme se v 10, ale mně se ještě chce. A je to podobné těch přístrojů, rozumíš, to dřív nebylo. V podstatě mluví se o přístrojích, ale i doplňků, jo, co se týče jako čínského výborný, to, co vlastně nabízí ta firma. Takže vlastně ta vitalita v mých 50, skoro 6 letech je nevídaná, to jsem nikdy nezažila. A to mám si od roku 13 a mám opravdu dva drahý přístroje švýcarský a ten Ventum mi přijde, že má ještě jako větší grády. Jo? Já mám v tom přístroji frekvenci od herců do gigaherců a teraherci jsou ještě jakoby vyšší frekvence. Jo, takže tam ta vlna si myslím, že
ještě fakt je to lepší. A mně se líbí ta jednoduchost a i ta dostupnost. Protože ty švýcarský stroje, to jde do milionu prostě. Víš? Takže mi to jako přijde dobrý, jako tohle to lidi nechápou. Že oni to můžou mít za tenhle poměrně fakt jako nízký peníz. Já moc děkuju, že jsi to řekla, protože já každému říkám, že to mají vlastně domácí lázně. A dostupné domácí lázně. Ne, že by neměli chodit jako k lékařům do lázní, ale prostě na tu častou péči o sebe. To mají doma, v obýváku. No tady jde o to taky, aby lidi pochopili, že se mají o sebe starat. Víš, my máme 10 let do důchodu prostě. Víš, rozumíš, moje mamka byla v důchodu a my to máme teď 10 let a jediné řešení je udržet si kondici, udržet si svalovou hmotu, která jde BMM taky udržet, protože tam máš transkutální nervovou stimulaci plus elektromyostimulaci. A to lze udělat. Takže prostě ano, děkuji. Takže to jde. A akorát vědět, jak na to a v podstatě si říct, já nechci žít jakože tak, že budu žít nějak a pak se zhroutím, ale žít jako preventivně vůči sobě prostě láskyplně a věnovat péči tělu, který prostě je vozítko na duši. To je. Takže aby ty lidi se vlastně naučili se sami o sebe starat. O to jde. A to si myslím, že by měli přinést ty kurzy. Ano. Tak jo, já velice děkuji. Já taky děkuji za slovo a nechám další mluvit. Děkuji. Já jsem tu zahlídla Áďu, Andrejku Áďu Svobodovou, tak vzhledem k tomu, že nám tady povídala něco o vlasech Dida, tak poprosím teďka Áďu, která má vlastně taky podobné zkušenosti. Ahoj, krásný večer, všechny vás zdravím. Já teda taky, já se asi postavím, aby to bylo vidět, že já mám opravdu jako dlouhé vlasy, že foukám opravdu aktivátorem a ta kvalita se zlepšila. Já jsem teda vždycky si hodně potrpěla na vlasy a já používám na to i teda zlatý sprej. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale já vím, že je primárně na pleť, ale já ho opravdu používám i na vlasy, protože my holky, co máme vlnité, nebo vy, co máte kudrnaté vlasy, tak my je máme hodně jako vysušené, hlavně ty konečky, jo. A já prostě, jak jsem si to stříkala na pleť, tak jsem tak jako omylem zjistila, že ten sprej je dobrý i na vlasy. A já mám od Mily půjčený tady ten krásný zlatý aktivátor. On je výborný, že se dá takhle jako rozložit a i v té kabelce to vypadá hezky, když potom jdete za nějakou kamarádkou. Takže moc doporučuju. A foukám se s ním. Mili, jak ho mám dlouho? Jak jsi mi ho dlouho půjčila? 2 měsíce ho mám, nevím. Asi no, já ti ho brzo uloupím. Jo, je mi to jasný. Protože mě ho Mili vlastně primárně půjčila kvůli něčemu jinému, ale já bych ještě k těm vlasům chtěla říct, že mě už hodně vysvítaly šediny a mám pocit, že teďka, co jsem se bavila s kamarádky dcerou, která mi vlastně stříhá a barví vlasy, tak říkala, že je tam nižší procento těch šedivých vlasů. A fakt foukám 2 měsíce, samozřejmě ono to asi chce delší čas, že jo, ne hned, ale vnímáme, že to je jako nižší a ta kvalita je fakt jako jiná a rostou rychlejš. Jo, je to prostě, je to na těch vlasech jako znát, že jsou jiný, protože já bych se jich furt dotýkala. A souhlasím s Didy, já si taky myju vlasy jenom jednou denně. A kdybych je neměla tady jako mastné, tady jenom u hlavy. Tak jednou denně? Týdně, pardon. Pardon. Tak bych si je klidně myla i jednou za 14 dnů, protože ty spodky vůbec vlastně nejsou mastné. A jak tam dávám tu výživu a foukám to, tak prostě ty vlasy jsou boží. Jenom jsou prostě tady od těch kořínků jsou bohužel mastné, takže musím jako mít aspoň teda, zrovna dneska jsem si je myla dopoledne, jo. Právě abych tady nebyla jakože s omastkem tady. Ale mě Mili vlastně odpověděla, protože já jsem ve storíčku, a to je inspirace i pro vás, jak můžete někoho oslovit. Já jsem ve storíčku psala, že mě čeká rutinní operace a že se bojím bolesti. A Mili si to přečetla, ozvala se mi, zrovna byli v Číně, ozvala se mi, když přijela, přivezla mi právě aktivátor, protože jiný neměla v autě, tak bych ho tady nechala. A já jsem se strašně bála bolesti, já jsem taková cipoša, mě trošku zmáčknete, já mám hned modřinu. A
Mili mi ho vlastně přivezla, já jsem si začala foukat tu jizvu, máme teda fotky, jak to vypadá a hlavně, já nevím, jestli jste někdo někdy byli na pupeční kýle na operaci, ale to je věc, která vás zabrzdí tak na 3-4 měsíce minimálně. A já už po měsíci, když jsem byla vlastně u doktora, tak mi řekl, že nechápe, jak je to možný, ale že vlastně už je to tam jako zahojený. A jestli teda mám ty bolesti, se mě ptal a jako sám koukal i, jak ta jizva vypadá, protože jsem to fakt jako se snažila každý den foukat. Já jsem, když byl čas, tak jsem si foukala i dlaně a chodidla po 5 minutkách. A ta jizva vypadá prostě úplně jako, že nechápete. Jo, kamarádka, která byla v březnu, já jsem byla, myslím, v květnu, viď, na operaci. Myslím, No. že v květnu to bylo. A ona byla v březnu a teď jsme se potkali a její výzva vypadá hůř než moje. Jo? Tak jsme se tak jako říkám, hele, ukaž, schválně, jo. Tak říká, ty jsi potvora. A já jsem jí to nabízela, ona, no, víš, já nemám čas za to. No, takže i na tyhle ty věci, jako za mě, bolest po operaci byla tak asi, myslím si, že když jsem se vrátila domů, tak asi jenom tak 5 dnů, maximálně týden. Že fakt jako ty bolesti odešly. A co se týká té jizvy, tak tam to bylo fakt den, Mili viděla fotky, že den ode dne to prostě bylo hezčí a hezčí. Krásně se to zatáhlo. I když jsem tam měla takový jako na začátku hnis, tak se to hodně jako rychle hojilo. A vypadá to fakt jako hezky. A měla jsem tam takový, já jsem si myslela, že mi tam zůstane takový jako kousíček masa, jak oni to zašívali, tak mi tam zůstal takový jako výstupek. A ten aktivátor to tak jako celý zacelil, vlastně v tom, protože do toho pupku si člověk nevidí, že jo? Ale já jsem, když jsem si tam sáhla, tak jsem tam cítila takový kousíček jako masa. Říkám, to, jestli mi to tam bude, tak z toho si ustříhnu, že to tam nechci, ne? Ale ono se to zatáhlo, jo, tím aktivátorem. Takže to jsem fakt jako šťastná, že to vypadá dobře. Samozřejmě není to takový, jako že si řeknete, jo, nic tam není vidět, furt je to vidět, ale je to prostě, ten průběh je úplně jiný. I s tou bolestí, i s tím, jak to vypadá, tak můžu jenom doporučit. Andrejka, môžem sa opýtať, vy ste Určite. Dobrý deň, vy ste Dobrý ich den. po operácii, keď prišla domov, fúkala, alebo až keď vám stehy dali dole? Ne, až omlouvám se, týden po vytažení stehu, protože Mili mě upozornila, aby mi nezarostly ty stehy. Ty vlastně i tak, když jsem šla, já jsem šla až myslím po 15 dnech na vytahování stehů, takže vlastně po těch 15 dnech týden, když jsem začala foukat, jo, protože by mohly zarůst ty stehy a i tak doktor říkal, že byly jako když mi to vytahoval, hodně to bolelo, to jako se přiznám, ale sám říkal, že se to jako zahojilo hezky, jo, že měla jsem tam teda jakože částečně ten hnis, ten mi potom pomohl aktivátor s tím, ale jinak byly ženy třeba, kterým se to i rozešlo, takže já jsem na sebe fakt jako byla opatrná, ale když se vytáhly ty stehy a potom já jsem šla na kontrolu po vytažení stehu, myslím po týdnu nebo po 10 dnech a doktor sám koukal, jo, že na to, jaký tam byl hnis a všechno, že se to fakt jako, mně se líbí ten příběh, jak to říká Mili s tím Terminátorem, jo, že vlastně ta kůže se vám tak jako zatáhne, jo. Já jsem třeba člověk, nevím, jestli to máte, jo, ale když mám někde na těle nějaký strup, to je neštěstí. To já to rozškrábu. Teď všude prostě mi teče krev. A tady na ruce mám, čekejte, jestli to bude vidět, tady mám furt takový jako strup, co si furt jako odlupuju. A už jako já jsem tam měla takový velký flek, prostě díru v té ruce. A tím aktivátorem jsem to zase krásně zatáhla. Že já nechápu, víte co, já jsem ženská jako praktik, jo, já neumím prostě tyhle věci jako Didi, to je pro mě studnice skvělých informací, ale já jsem prostě obyčejná ženská, ale prostě ono se fakt jako zatáhne a ta hojivost je prostě mnohem rychlejší. Synovi jsem foukala, on je mladý, 21letý, tak jsem mu foukala třeba akné a taky se to krásně na zádech zatáhlo, protože on ještě jak je florbalový brankář, tak furt je vlastně v té výbavě, jako strašně to smrdí, mimochodem, to jako nikomu, buďte rádi, že nemáte, jestli máte nějaký děti a nejsou hokejoví nebo florbaloví brankáři, tak buďte rádi, protože to je masakr, to se nemůže často prát, aby se to nezničilo, že jo. No ale tím chci říct, že jak je to spocený, tak prostě to akné se dělá, vytváří se a stříkali jsme právě taky s tím zlatým sprejem a používali jsme ten aktivátor. A taky se mu to krásně zatáhlo. To jsem ti Mili vlastně ani neříkala, teď mě napadlo. A taková třešínka na dortu,
Co vám teda můžu říct? Na to mě právě Oksana inspirovala, když měla nějaký vysílání, kde mluvila o rajčetech, jo. Já teda bydlím jako v cihlovém baráku, takže jak kdybych mohla, tak na balkoně mám slepičku, ale bohužel. Takže žádný rostliny. Ale já vám něco ukážu. Mám tuhle kytku. Já už ji mám asi 5 let, jo. A ona měla květy jenom, když se mi přinesla domů. A teď si vemte, že já jsem začala používat aktivátor a dívejte, jo, já mám nádherný květy, jo, v té kytce. A tady ještě jeden. Jo, taky malinký tady. Takže za mě, to nejenom, že to funguje na nás lidi a na zvířátka, jak už tady byly videa, ale i na tuhle kytku. Protože já jsem říkala, to není, Milý mi říká, nebo že tak to zkus, tak jsem to foukala, když si foukám prostě sebe, že jo, tak ze sedačky, prostě jenom naproti sobě, jak mám poličku, tak jsem to tam prostě jednou nafoukala, vždycky dám tu 3 rychlost, že jo, to červený světilko nechám 1, ale to zelený 3, protože to má potom větší dosah, že jo. A normálně, a já jednou koukám a říkám, ty kráso, to normálně začaly růst kytky, teda ty květy. Takže za mě jako aktivátor funguje, já jsem taky člověk, že mám ráda důkazy místo slibů a tohle je pro mě takový důkaz, že to fakt funguje, protože ta kytka jako neví, jo, jakože já můžu mít placebo, ale ta kytka jako neví, že jo. Ale 5 let mi fakt jako nekvetla. Fakt 5 let, jenom vždycky prostě říkám, já už tě asi vyhodím, moje zlatá, co já s tebou budu dělat? No tak ne, takže je krásná a doporučuji, pokud máte třeba nějakou skomírající kytku, zkuste. Jo, a pak zase dejte recenzi, protože za mě je to boží. Nevím, jestli k tomu máte nějaký dotazy. Já jsem sem přiběhla od vaření, omlouvám se, tak jsem to tady na sebe nebo rychle vyhrnula. Jestli máte nějaký dotazy k tomu, tak určitě se ptejte. Jo, taky. Pani Andrejka, táto kytka vyzomera. Ideme hneď fúkať. Super. A já vždycky fakt jenom tak jako zase krouživýma pohybama máme sebe, že jo, tak já taky prostě. A ono je super, jak já to dělám večer, tak je vidět vlastně to modré světlo na té bílé zdi, takže já vidím, kde to foukám, jo, takže to je dobrý, že se trefím vlastně. Takže to hezky jako foukám a vždycky tak chvilku, já nevím, ani to není 5 minut, jo, třeba minutku, jak si vzpomenu. Říkám, tak holky, tak já vás teda pofoukám, ať si teda taky užijete a všechny tak jako se tak jako když jim dodáte prostě živiny nějaký, jo. Když dáme té pleti ten zlatý sprej, tak si myslím, že to samý to dělá s kytkama ten aktivátor a fakt je boží. No nevím, já se budu asi tvářit, když Mili přijede, že nejsem doma, protože já jsem jak straka, jak se něco třpití, tak to je prostě... Pani Andrejka, teraz je akurát akcia. Včera ju vyhlásili, dneska som to viešala do skupiny pre každého, kto sa registruje alebo robí si opakovaný nákup. Môžete získať aktivátor, ale nie ten predošli za 100. Jasně, Môžete chápu. kúpiť a ten druhý získate za 100 a môžete tiež potom niekomu pomôcť požičať. Jasné. Tak super, děkuju za slovo. Děkuju, že jsem se mohla zúčastnit a pokud budete mít nějaký dotazy, tak jak mě tady vidíte na Facebooku Andrea Svobodová, ozvěte se, můžu dát nějaký tipy. Ale ty vlasy, holky, to je prostě, to je boží. Jako, souhlasím s Didi, viď? To je prostě nádhera. My jsme black and white s Didi. Ne, hele, Adi, představ si, já jenom si beru svou chviličku, protože já si ty vlasy vlastně fénuju v posteli, jo, prostě vysprchuju se, jdu do postele a tam sedí a čte si z mobilu můj muž a jemu zhoustli fousy. Přesně. Chápu. To je vtip. A to je přesně ono, koukám sebe a to já jsem ještě vyšpekulovala holky tak, abych dělala 2 v 1. Tak já mám ještě na prstu kuří oko a to prostě přiznám se, že ho nedělám pravidelně, jinak už by bylo pryč, jo. Ale když už si ho foukám, tak jak jsem na té sedačce, tak se natočím tak, abych foukala prstíček a rovnou foukala i ty kytky. Protože my líní lidi prostě šetříme čas, jo, co si budem povídat. Takže takový tip ode mě. A kdybyste měli jakýkoliv dotazy, jsem tu a děkuji za příležitost tady říct pár slov. Já velice děkuji za krásné zkušenosti. A jo, samé srdce. Děkuji, Adi. A jestli je tady Eliška, tak bych ráda poprosila ji o další zkušenosti. Tak dobrý den, já všechny zdravím a ráda bych teda navázala na Áďu, která se zmínila o těch rostlinkách, protože věřím, že recenzí, když to řeknu blbě pro lidi, tady bude hodně a jistě jich ještě mnoho najdete. Opravdu naše produkty jsou skutečně
nechci říct vyloženě zázrak nebo asgardská technologie, ale někomu to tak opravdu může přijít, jo, protože se tím dokážou vyřešit opravdu problémy, které jsou buď dlouhotrvající, špatně řešitelné a některé dokonce neřešitelné. Neříkám, že tím vyřešíme taky všechno, ale opravdu jsou zde krásné výsledky. No a konkrétně bych ráda mluvila o zvířatech, jinak ráda se představím. Jsem tedy Eliška Vaněčková a mám vystudovanou střední zemědělskou školu, jsem zootechnik a proto tedy budu hovořit o zvířatech. Nejsem doktor jako paní Didi, takže se ujmu toho, co je mé a o čem můžu být trochu nápomocná. Takže jak jsme vlastně přišli na to, že věda dokáže těm zvířatům nějakým stylem pomoct a v čem, kde jsme prostě k tomu přišli, bylo, že jsme ty produkty si vystavili doma, začali jsme je používat a najednou jsme zjistili, že kočky a psy začínají chodit doslova za anionovými technologiemi. A je úplně jedno, co to vlastně je. Jestli je to tento aktivátor buněk, jo, nebo ten zlatý, nebo jestli to jsou hygienické vložky, nebo jestli je to dokonce Ventun. Moje máma si sedne na Ventun a pravidelně je obklopená hromadou koček. Takže opravdu ano, a na šále spí kočky pravidelně, nebo i psy, prostě to musíte odebírat, zakazovat, protože byste měli za chvíli všechno zabavený a byl by to pelech místo šály a modního doplňku. Takže opravdu tady je už nějaký náznak toho, že ty zvířata to skutečně zajímá. Perfektní na zvířatech je to, že u nich nefunguje žádný placebo efekt a prostě vidíte, funguje to, nefunguje to. U nich nic jiného jako neexistuje. Takže když sami chodí za těmito předměty a začnou je vyhledávat, něco na tom bude. No potom jsme zjistili, jsou tady i zkušenosti, kdy opravdu zvířata si začala jako intenzivně vyloženě vyhledávat tyto předměty, kdy jeden pejsek, je tady zkušenost, rozkousal i vložku do bot vlastně, schoval si ji do pelíšku, no a potom, když paní přišla na veterinu, tak zjistila, že je bohužel onkologicky nemocný a ten pejsek se vlastně snažil ulevit těmi aniony a nějakým stylem si pomoci. Takže tady vidíme, že jsou nějaké tendence v podstatě, když to řeknu blbě, od samotných zvířat, že cítí, že tam ty aniony jsou a oni sami dobře vědí, že to jsou vzdušné vitamíny, protože sami jsou nejlépe uzemnění a tráví čas v té přírodě a jsou skutečně v přítomném okamžiku. Na rozdíl od je ten největší problém toho, proč si lidi vlastně neuvědomují hodnotu a sílu těch produktů a věcí, protože jsou v takovém koloběhu a je na ně takový tlak, že vlastně absolutně nevnímají sami sebe, což u zvířat není. Takže takhle bych ráda řekla, jak jsme na to vlastně přišli. No a teď bych řekla, že lze bezpečně využít pro zvířata i doma a můžete je využít vy jako pro první pomoc. Tak určitě aktivátor buněk je základ. Aktivátor buněk opravdu na všechny virová, bakteriální onemocnění, jakýkoliv otoky, záněty. Jo, i když to fouká teplý vzduch, je to anionová technologie, určitě nebudu zde popisovat, protože by to bylo nadlouho, jak zde aktivátor funguje. Ale opravdu funguje i na záněty a můžete bezpečně foukat. Potom, když jsou nějaké jako rány, různé modřiny, obouchaniny, jo, všechno, prostě stejně jako u lidí, můžete ten aktivátor použít u těch zvířat. Není na tom nic špatného, akorát je zde jeden, nechci říct problém, ale zvířata jsou sami o sobě trochu plašší, nechápou, co s nima chceme a když na ně pustíme aktivátor na 3 a odfoukneme jim všechno, tak je můžeme vyděsit. Takže rozhodně doporučuji, když začínáte s aktivátorem, tak první sezení neberte nijak vážně a opravdu to berte jenom, že to zvířátko chcete s tím seznámit, naučit a ukázat mu, že to ulevuje a nechcete ho polekat. Pokud zvířátko opravdu má nějaký větší problém s tím, přestaňte, netlačte na něj a zase po chvíli třeba na ten opravdu slabý stupeň klidně odměňovat pamlskama, jo, nebo ošetřovali jsme koně, krávy, dejte jim šrot, oni si budou všímat belíku, jo, a opravdu začněte pomaličku a nijak na ty zvířata netlačte, ale opravdu ty výsledky jsou i během pár minut foukání. Teď vám řeknu nějaké konkrétní výsledky, které máme. Například
máme výsledek s aktivátorem buněk ohledně bradavic nebo sarkoidů, které se vyskytovaly u koní. A byl to problém, protože nepomáhaly ani veterinární mastě. Abych to popsala, je to virové onemocnění, které se ve stádě přenáší. Koně jsou stádové zvíře, takže máte velkou radost. Když máte tento vírustek na jednom zvířeti, můžete očekávat, že to za chvíli bude mít celé stádo a je to opravdu ošemetné, blbě se to řeší. Ty masti jsou pálivé, potom kůň už vidí jenom, že nesete mást a už utíká, prostě je to hrozně špatně řešitelné. Často to končí tak, že se to musí odoperovat a stejně je to virové onemocnění, dost často se to projeví potom znovu. No a mě napadlo, když to pomáhá vlastně na bradavice u lidí, že bychom to mohli zkusit i na ty koně. Takže já tady se mojí kamarádkou blízkou Janičkou Nesvadbovou, tak jsme to zkusili, protože v jednom foukat koně opravdu nejde, musí ho jeden držet, jistit. Takže mi pomáhala. No a my jsme zjistili, že ačkoliv jsme to chtěli dělat trochu lépe a pravidelně, ale bohužel čas je taky neúprosný pro všechny, tak jsme zjistili, že i když jsme foukali ty koníky 5krát během 1 měsíce, tak prakticky ty bradavičky úplně vymizely. Jo, a už se tam nevyskytly znovu. Tak to je tento příklad s aktivátorem buněk a určitě ho můžu doporučit na všechny tady ty problémy. No potom ráda doporučím tyto vložky, já vím, že to je o přístrojích, ale jenom je sem zmíním. Pokud je nějaká tržná rána, zase jakýkoliv problém, záněty, jo, můžete normálně použít tady já to používám jako obvazový materiál, tady tu slipovou vložku, jo, jsou právě akorát, jsou maličký, nikde ne to, můžete je použít, protože i sajou zrovna u toho. Fakt je to skvělý obvazový materiál i na zvířata opravdu, takže to jenom tak, anebo můžete využít samostatný ten čip. No a potom je tady ten BEM, což je elektromasážní přístroj a opravdu i s ním jsou velké zkušenosti a myslím si, že teprve začnou být tady u nás velké zkušenosti a teprve se to rozjede, protože to, co dokáže elektrika u lidí, tak dokáže i u těch zvířat a opravdu dokáže řešit problémy ochrnutí, problémy s ochrnutým třeba ocáskem, mnoho neurologických problémů, protože ta elektrika opravdu skvěle uvolňuje nervy a ty svalové řetězce. Takže to je takhle. No a ještě bych ráda řekla třeba nějaký tip na ošetření, protože spousta lidí má nějaké zvířecí důchodce a věřím tomu, že i svýmu zvířecím důchodcům dokážete pravidelně ulevovat těmito přístroji a dokážete jim prodloužit taky třeba život. Jo, a opravdu mluvím zase o aktivátoru buněk. Normálně, prostě když budete foukat sebe, nafoukejte i zrovna svého pejska nebo kočičku. Jo, oni se to i naučí a potom to začnou využívat sami. Oni to uvidí a kolikrát si přijdou na to foukání. Opravdu jim to je i příjemné. Takže starejte se vlastně o ty důchodce, pečujte o ně a nehážejte flintu do žita, že ten už je starý, ten už jako to. Opravdu, tento aktivátor buněk řeší i artrózy, problémy s klouby, bolesti, svalů, kloubů a všeho. A spoustukrát je to jenom o tom, že to zvířátko, když to řeknu, blbě je jako opotřebované prostě tím životem a když mu ani trochu nepomůžem, tak jako je to pro něj těžko řešitelné. Do toho dnešní strava pro zvířata je taky otázkou docela velkou, takže pokud můžeme umožnit aspoň nějaký vyšší přísun živin do těch buněk, tak určitě je to jenom plus. A dále nejenom důchodci, ale dál bych určitě řekla, že sportovci, protože u zvířat je mnoho sportovců, ať už psích, tak těch koňských a podobně, a tam určitě na rekonvalescenci lze taky aktivátor perfektně využít. BEM u koní, věřím tomu, že jako jezdí se na nich, že je vyvíjen opravdu velký tlak na páteř a na klouby a tam je to opravdu velký pomocník a věřím tomu, že tam dochází k opravdu velmi rychlé rekonvalescenci a koně tak dokážou podávat vyšší výkony. No to je jenom takhle, já opravdu bych tady taky dokázala mluvit hodiny a pokud má někdo taky nějakou zkušenost nebo otázku, tak určitě, když se taky podělíte.
Eliško, já moc děkuju a máš pravdu s těma důchodcema, protože když si vzpomeneme na Filipka, dožil se 15 let a já jsem byla teďka nedávno v několika rodinách, kde měli pejsky okolo těch 14 roků. Jo? A říkali, že foukají aktivátorem a oni měli elán štěňat. Jo, to bylo úplně úžasné. Já moc děkuju. A než předám slovo Věrušce Labačový, já vím, že ty děláš ve dvojici s Janičkou. Máme tady Janičku, chce něco k tomu dodat a své zkušenosti? Janí? Je teda zapnúť zvuky, nepočuť vás, neviem, možno niečo hovoríte, ale zvuk si musíte zapnúť. Slyšíme se? Ano. Vás zdravím všechny, já se omlouvám. Technologie. Já vás všechny zdravím a chtěla jsem říct zase z mý masérský stránky, protože jsem masérka už od roku 2012 a furt mi tam chyběla taková určitá vsuvka, což mi splnil vlastně BEM. Přiznám se, že ty produkty jsem si potřebovala vyzkoušet na sobě, na svých známých, abych vlastně věřila tomu, že to funguje a hlavně nerada mluvím o něčem, co nemám sama jako zkoušené. A udělalo mi to hroznou radost, protože mám zkušenosti právě s který potřebují doktorský jako zásahy, což je například moje klientka, která trpí panickými atakama a chodila ke mně na masáž s tím, že výsledek byl v podstatě nulovej. A bylo to z toho důvodu, že byla furt jakoby psychicky stažená, takže jsem jí nabídla masáž BEMem a bylo to úžasné, protože my jsme se viděli až po týdnu, kdy ona za mnou přiletěla úplně nadšená, že prostě konečně poprvé byla po masáži víc jak týden bez bolesti hlavy, bez migrén, bez takového toho vnitřního stažení. A pro mě to je jako úžasná činnost, protože jsem právě jenom ta masérka, která jenom uvolní ty svaly, ale zrovna tahle žena potřebovala jakoby pomoc, ale jinak. A ona se našla v té elektrice, protože tam s tím jakoby vlastně psychicky nebojovala jako podvědomě. Takže já mám jakoby tuhle úžasnou zkušenost s BEMem a s touhletou paní. Mám úžasné zkušenosti s aktivátorem, která používám sama na sobě a svých vlasech, který po dětech byly, jak když odtrhá ty kroce. A chtěla jsem ještě dodat, protože už se to tady párkrát zmínilo, že všechny ty techniky nebo ty elektrické přístroje, které tady máme, vás vlastně donutějí kombinovat s těma doplňkama, o kterých to dneska sice není, ale já jsem zjistila, že bez nich to nejde. Protože my se můžeme ošetřit aktivátorem, my se můžeme ošetřit BEMem, ale pak nejsme vnitřně v pohodě, nemáme jako dostatek vitamínů, nejsme jako dostatečně vyživení a z těch dnešních potravin to úplně nejde, tak vlastně zjistíte sami, že to musíte postupně začít kombinovat. A to mě úplně baví, protože to je cesta, o který říkám všem mým klientům. A Eliška mluvila o zvířatech a to je úplně boží, protože zvířata jako, jak to říct, nepředvídají, že to možná nebude fungovat, nebo že to takový zvířata jsou jakoby čistý. A můj kocour, který je vyprděný úplně ze všeho, a poprvé, když jsem si foukala vlasy aktivátorem, tak zdrhal, že div neprošel oknem, tak dneska, když si foukám vlasy aktivátorem, tak on se kolem mě jako tetelí, protože je starý právě a dělá mu to dobře. A když už konečně jsem si teďka mohla pořídit Ventun, který mě úplně rozhodil, protože nejsem asi úplně jako nadváha, ale otejkají mi nohy, tak když jsme byli vlastně v Olomouci na kurzu kosmetiky se Zuzkou, Eliškou a Miládkou, tak i Eliška mi říkala, že nemám tak oteklý nohy, jako jsem měla. Takže z toho mám úplně velkou radost. A co se týče toho aktivátoru a zvířat a bradavic, tak opravdu jsem byla jako součástí toho, kdy mě ten aktivátor oslovil vlastně maximálně, protože Eliška s tím přišla tak jako, že abych ji hnedka neposlala někam, že má nějaký fen, co může jako vyřešit tyhle situace, tak jsme to spolu opravdu praktikovali a protože sice jsme si řekli, že to budeme dělat pravidelně a nestalo se tak opravdu po pár foukání těm koním
umřely ty bradavice, ošklivý, hnusný, velký. A díky tomu ta majitelka, kterou tady lámeme už asi půl roku, že tady jsou věci, které prostě fungujou a ona si někde na internetu přečetla, že věda je špatná a že to není jako dobrá firma a že to jenom je tak jako, že business, tak nakonec sama došla k závěru, že prostě ty věci chce a potřebuje, protože ty bradavice mají jiný hříbata, má je prostě výživově jakoby nedokrmený, ten virus tam prostě lítá v tom vzduchu a ona sama za mnou přišla s tím, že jako to chce. A že si o tom vlastně něco zjišťovala, vlastně je to super, takže to beru jako úplně nejvíc protože ta praxe, ty výsledky jsou prostě vidět a ještě se mi líbí a říkám to i svým klientům, že to není o tom, že si na to sednete jednou a že si jednou vyfoukáte vlasy a je hotovo. Není to ten prášek, který spolknete a najednou i balgin udělá, že není nic, pak máte rozhašený žaludek a tak dále, stejně se to vrátí. Učím svý klienty, že je potřeba to jako vsunout do svého života, protože jde o pravidelnost a naučit se jiný styl života zažít prostě, nebo dělat prostě. Ne si zobnout prášek a je hotovo, ale začít se o sebe starat. A tyhle všechny přístroje na sebe navazují stejně, jako je doplňují ty doplňky. No. Mohla bych taky říct spoustu nervózní. Prosím, ty máš ještě zkušenost se synkem. Ano, mám zkušenost se svým synem a vlastně i se sebou, protože jsem právě masérka. Nikdy jsem nepoužívala gumové rukavice, protože mi to přišlo divný, ale bohužel jsem tu bradavici zřejmě od někoho chytila a trošku jsem se cítila trapně, takže se mi to stalo a mému synovi se to stalo, když chodil často do bazénu se školou a měl bradavičku na noze, velkou, hnusnou, šílenou. Takže já jsem to prostě začala foukat i sobě na ruce, mám i fotky, všechno, i tomu svýmu synovi a ty bradavice prostě nevím, jak to úplně jako vysvětlit, protože tohle neumím říct, ale ono to nějakým způsobem zamezilo, aby ta bradavice měla přísun těch živin, aby mohla žít a ono to prostě nějak úplně odpojilo, ta bradavice nejdřív vypadala úplně nechutně, úplně zduřelá, byla úplně jako obrovská a prostě pak odpadla. Mám zkušenost i s kamarádkou, která vůbec nevěřila, že nějaký aktivátor může něco vyřešit, ale ze zoufalosti mě o něj poprosila, já jsem ho prostě půjčila a prostě tomu i svýmu synovi se odloupla ta bradavice, měl díru v noze, normálně úplně neskutečný a dneska není vůbec vidět žádná stopa, že by tam tu bradavici měl. Ona z toho je vlastně furt ještě hotová a nedokáže vůbec pochopit, jak se to jako stalo, ale prostě se to stalo. Takže nemusel jít na vypalování ani můj syn, ani já, ani její syn a nejsou tam žádný jako stopy, žádný jizvy, nic prostě a už se hlavně nevrátila, což je úplně mázec teda. Takže tak. A mimochodem takže jako u sebe fakt vidím, že ten aktivátor fakt jede pecky. Neuvěřitelný teda, protože já jsem nevěřila, že mě ještě na hlavě něco pomůže. Takže super. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli věda nemá nějaký dobrý šampon na vlas. Protože bych ráda změnila úplně všechno. Takže já moc děkuju za slovo. Trošku se stydím, takže normálně bych potom mluvila úplně jinak, ale prostě takhle. Děkuju. Janičko, jsi úžasná a velice děkuji. Velmi děkuji. Za tu možnost, že jsem byla vtipná ze začátku, ale prostě začínám používat ty produkty, začínám si je prostě doplňovat, nebo oslovuju hodně lidí a svých klientů. Je vidět, že jsou takový jako, ale tady to nikdy není, nebo já o tom ještě v životě neslyšel, třeba ta elektroterapie a podobně, bavili jsme se o akupunktuře a já jsem říkala, já bych v životě nevystudovala akupunkturu, ale mám tady prostě možnost ji jakoby svým způsobem lehce doplnit. A nejkrásnější je, když ty lidi tomu nevěří, ty to jako ošahávají, já jim udělám tu elektroterapii a oni mi pak řeknou, jako nedokážu pochopit nebo vyslovit, co se to vlastně dělo, ale bylo to hustý. A hlavně je opravdu posvědčený, že to funguje, protože mají jako, já říkám týden, i když ten klient má týden klid od něčeho, co ho trápilo x let prostě, tak já říkám, ten týden je posvátný a teď je jenom důležité to udržovat. A ta věda to vymyslela pro lidi, kteří nejsou třeba odborníci, aby jim to neublížilo. Jsou tam nějaký prostě
kontraindikace, to je důležitý vědět, ale je důležitý taky vědět, že to můžou mít doma. A to jim teďka jako hodně hučím do hlavy, protože není to o tom jednou. Jo, na masáž si jdete jednou za měsíc, ale tohle je potřeba denně. A ještě moje poslední věc, kterou bych chtěla říct, je, že mám teda ještě brigádu a jedu tou pravačkou prostě strašný pecky a strašně mě chytly ruce až do palce u ruky, lopatka, šílený. Takže já jsem se rozhodla, že prostě rukavici nebudu používat, ale použiju prostě ty lebky. Týden jsem je v kuse používala a mám prostě klid, ale klid úplnej jako. A stejně stále tu práci dělám. Takže je to prostě boží jako. Takže moc děkuju. Šířím to dál, jak to jde. Tak jo, mějte se krásně. Já děkuju. To bylo krásné, děkuju. A teďka určitě tady budeme mít Věrušku. Věrušku Dlabačovou, která má také hodně krásných zkušeností. Věru, máme tě tu? Ano, dobrý večer. Já jsem Věra Dlabačová, tak mě všichni znáte, zdravotní sestra a mám taky dost zkušeností a řekli jste to tady už všichni přede mnou, že vlastně jeden ten přístroj nastupuje nebo se doplňuje spolu s těmi ostatními, takže má smysl to používat dohromady komplexně a pečovat sám o sebe. A to je vlastně i ta filozofie té společnosti, aby jsme se naučili sami o sebe pečovat, aby jsme si nejenom ty komponenty, tu technologii pořídili domů, ale jak řekla i tady Janička, vyživovat i to své tělo. No, zkušeností mám spoustu vlasy, to už jste tady řekli všichni, taky mám s tím zkušenost, že vlastně nemusím už tak často mít ty vlasy šampónem, takže mě taky stačí třeba jednou týdně nebo 2krát týdně. Teď jsem si dokonce všimla u kadeřničky, že byla jsem tam, myslím, tento týden a že jsem už neviděla ty šediny. Ona to nepřizná, protože co myslíte ty kadeřníci, tak jako zdravotníci, chceme chce ten kšeft, že jo, chce tu barvu plácat, takže ona to sama nepřizná, ale jako já to vidím, protože jestli vidím ty šediny nebo ne, dřív mě to prostě už 3 týdny a už jsem je viděla, teď je nevidím, prostě 4. týden a takže teď jsme si nastavili, že zkusíme 5 týdnů. No a nicméně s aktivátorem buněk, ten teda klasický, ten černý, tak to je každodenní pomocník. Takže taky foukám chodidla, dlaně, vlasy, no a vlastně takový dvě větší potíže, které jsem měla, takže v lednu jsem měla zánět močáku a opravdu mě to uzemnilo s horečkama do postele. No a jako nechtěla jsem použít antibiotika, chtěla jsem prostě tomu tělu dát šanci, takže jsem kombinovala vícero prostě těch prostředků, ať to byly hygienické vložky, víc samozřejmě jsem si jich vypodložila na močák, ten energetický šál a přesto všechno jsem prostě, jak už tady bylo řečeno, i když to byl zánět močáku, tak já jsem to ustála poprvé první zimu, kdy jsem nemusela se léčit antibiotiky a kdy mi opravdu se ulevilo do 2. dne od té horečky a od bolestí a že jsem to ustála bez těch antibiotik, takže pecka. Takže to bylo s aktivátorem ten zánět močového měchýře a v červnu jsem si po nějakých dlouhý době vymkla kotník, takže no a nemohla jsem prostě, potřebovala jsem být funkční, i tu nohu mít funkční. No takže myslela jsem si, že to zkusím schladit v potoce, no nicméně jsem viděla, jak ta noha se začíná otýkat, že ta voda studená opravdu neudělala dobře tomu kotníku. Takže jsem naštěstí měla s sebou aktivátor a foukala jsem. Přidala jsem hygienické vložky, přidala jsem grafenové ponožky, omotala jsem nohu šálem energetickým a takhle jsem stalo se mi to v poledne a v 9 hodin jsem ulehala z bolestí, chtěla jsem už hledat nějaký Aulin, Brufen, ale stejně jsem nic takového u sebe neměla, takže prostě jsem si pomohla jenom tím aktivátorem
a prostě do rána, když jsem se zbudila, tak jsem mohla na tu nohu šlápnout. Takže to mě opravdu přesvědčilo o tom, že ta technologie, že to funguje a že to funguje i tady v takových běžných akutních případech, kdy prostě se stane něco s tím pohybovým aparátem, anebo je tam teda i ten zánět, jako ten močový měchýř. Používám Ventum, protože si ještě dolaďuju trávicí trakt, protože víte, že jsem byla před nějakými 30, necelými 30 lety, jsem měla zánět, těžký zánět tlustého střeva, pankolitidu. Skončila jsem jako invalidní důchodce, ale já jsem si prostě ty svoje střeva vyřešila postupně asi 10-15 let vyřešila, ale stejně jsem si tu cestu našla tady k téhle firmě a ty mě úplně nadchly a samozřejmě ještě teda bych chtěla zmínit i ten BEM, už jste o něm tady taky hovořili, já ho teďkom s oblibou používám nejenom na svaly, na tělo, ale používám ho na obličej, jako součást každodenní obličové péče a společně s kosmetikou. A tuhle večer jsem psala si s Mily a posílala jsem jí fotku, jak jsem byla úplně překvapená, že po 14 dnech, co používám kosmetiku, asi jsem si 2krát nebo 3krát udělala masáž těmi elektropulzními rukavicemi, tak říkám, podívej se na ty fotky, jak jsem vypadala před tou kosmetikou, než jsem si koupila dohromady, prostě kombinovat s tím BEMem, tak jako nádherný. Opravdu mohla bych tady mluvit dál, ale když si jenom zamyslíte, ten obličej přece používáme úplně nejčastěji pro ty mimické svaly, smějeme se, mračíme se, podepisuje se nám to všecko v obličeji těmi vrázkami a proč si to prostě nezaktivovat a nevylepšit ten svůj, i tu svoji vizáž tímhletím fantastickým přístrojem. A teď vlastně dneska byla vyhlášena zase promo akce, takže hurá na to, kdo nemáte ten BEM. Holky, prostě já jsem spočítala, že já jsem v životě nebyla na kosmetice. Snad jenom jednou, když mě líčila na moji svatební fotografii, tak to je snad moje jedna jediná zkušenost, když jsem byla na kosmetice. Ale já jsem si zjišťovala, kolik stojí kosmetika a říkali mi, že to je třeba i 2000. Jestli teda jsou ženy, které si můžou dovolit měsíčně tuto částku, tak je to nějakých 24 000. A ta kosmetika naše fantastická, krásná, jo, prostě, ono to nebude vidět asi. Není to vidět, protože tam mám za sebou to pozadí, musela bych to vypnout. Ale ta kosmetika je prostě skvělá, fantastická, všechny ty lahvičky tady mám nachystané, ale nevypla jsem si to pozadí za sebou. Ale ta kosmetika vyjde v opakovaném nákupu a ta částka dohromady s tím BEMem je mnohem menší, ta investice, než ta roční investice té dámy, kterou udělá za tu kosmetiku. Ono je to příjemný, když potom si samozřejmě ta žena si tam jde odrelaxovat, že odpočinout. Ale to přece můžete si dopřát i vy sami a kolikrát měsíčně chcete. Nejste odkázaní na to, že tam půjdete jenom jednou za měsíc anebo jenom za 2 měsíce. Můžete si to dělat každý týden. Tu kosmetiku každý den. Takže nevím, jestli takhle to za mě stačí. Mohla bych taky tady mluvit dál, jo. Ale už tady bylo hodně toho řečený. Takže dám ještě slovo, prostor někomu dalšímu. Děkuji. Já moc děkuji, Věruško, bylo to také úžasné. A máme tady Stáňu. Jelikož máme teplé dny, tak nám o teplíčku něco řekne i Stáňa. Dobrý večer, já se jmenuji Stáňa Bernardová, jsem tady z Orlických hor a u vědy jsem prakticky téměř už 2 roky. Už jsem dokonce i o 2 cm vyrostla díky tomu, že ji používám, protože přece jen už jsem ten ročník 63 a zrovna tak je mi i 63 let, abyste třeba věděli, protože v životě jsem si, když už jste tolik tady mluvili o těch vlasech, tak jsem si je nikdy nebarvila a ani si je nikdy barvit nebudu. A zatím ta barva sice je taková trošku našedlá, ale myslím, že to zachraňuje a náš aktivátor a všechny ty produkty, co máme.
a že ta barvička zůstává, protože když si takhle podívám, tak mě podrůstají opravdu tmavé vlasy, takže fakt to funguje perfektně. A můžu říct všechno, co tady kdo přede mnou říkal, tak to se naprosto 100% podepisuju. Jsou to perfektní přístroje a nejenom přístroje, jak už bylo řečeno. A já bych vám ráda řekla zkušenosti se saunou a Ventunem, protože to jsou vlastně zařízení, na které jsem se hodně těšila a chvíli mě trvalo, než jsem si je mohla dovolit pořídit, ale teď jsem za ně velice vděčná, protože se mi stalo, že se mi zvětšila slezina díky tomu, že jsem měla špatně v těle červené krvinky. No a tak si říkám, no tak co, no tak potřebuji Ventun, že? Protože Ventun má i vlastně pás, který si můžete dát kolem břicha. No a když jsem šla po 3 měsících na kontrolu, tak slezina je naprosto v pořádku. Samozřejmě, že jsem využila i potravní doplňky a dokonce, jak jsem měla tu krev vlastně rozhozenou, tak mi doktorka na mě otočila tenkrát i monitor s tím, že já jsem nechtěla ani věřit, že opravdu to mám všechno v ažuru. Jediný výsledek nebyl mimo ty jejich teda lékařské tabulky, dokonce i vždycky jsem byla chudokrevná. V svý podstatě i to železo se mi teďka už zapracovává. Věřím, že to je právě díky Ventunu a právě Ventun v sobě má i plazmu. A to, co jste tady říkali o zvířátkách, tak vlastně ta plazma čistí i ovzduší, takže kytičky pak lepší se jim opravdu daří, co máme na oknech. A nám se teda stalo, že najednou pejsek, protože už mu bude teďka 13 let, tak začal prostě polehávat a i když byl malej schůdek někde, tak on zůstal pod tím schodem ležet a musela jsem ho poponášet. A v tu dobu jsme zrovna si pořídili Ventun a on tak ležel, tak u toho, on tam má zrovna pelíšek, tam, co máme Ventun, a asi tak po 3 použitích Ventunu najednou on ožil, tak jak jste tu říkali, prostě jako kdyby to byl mladý pes, jako mladý štěně začal nám běhat. Takže funguje to nejenom na nás, na lidi, ale i na zvířátka. Jinak, co se týče Ventunu, tak mám zkušenosti, když nám u partnera třeba otekly končetiny, tak prakticky po jednom sezení to zmizelo. On dokonce, partner má třeba potíže s kůží, krásně se to hojí. Navíc Ventun velice dobře doplňuje sauna naše. Zajedno je vynikající, že nám tam teda leze hlava, můžeme si u toho třeba rukama dělat i to, co potřebujeme. A sauna nám likviduje toxiny, i když to třeba není zrovna tak vidět, ale je to cítit na tom, jak nádherně vám tyhle 2 přístroje, když je sladíte, a dělám to tak, že třeba 3 dny v týdnu mám saunu a 3 dny v týdnu mám Ventun a opravdu nám vyloženě formují postavu. Tu moji teda 100%, to můžu potvrdit potom, třeba když byste chtěli na centimetry, jak krásně Ventun pomáhá. Řekla bych, že v souvislosti s tou saunou hlavně, protože tam vlastně odcházejí i ty toxické látky, takže to dohromady působí úplně, řekla bych, precizně. A jak říká Milátka, jsou to domácí lázně, které fakt stojí za to mít je doma. A to jednoduché použití, to je úplně fantastický. Cena, fantastický, jo. Tak jak říkala paní doktorka, ty přístroje dneska stojí od 250 000 víc, ty, co musí je pak ovládat někdo velice zkušený, koho budete ještě školit. A tady pořídíte si to domů a můžete to prakticky ovládat ty malý dítě, jak je to jednoduchý. Takže fakt přele doporučuji. Pravdu. I vlastně Ventun má, když takhle koukám na obrázek, že tam je i světelná terapie. Jo? To je prostě báječný, co se týče právě těch potíží, třeba na kůži a podobně. Takže za mě doporučuju a tohle jsou moje zkušenosti pro vás. Tak děkuju a hezký večer. Sáňo, děkuju také. A já se zeptám, jestli tady máme Zuzanku Sojkovou. Stihla to, nestihla to, Zuzi, máme tě tu? Ano, stihla a už vás poslouchám 10 minut. Stihla, super, tak nám řekni taky něco ty.
Tak dobrý den, já se jmenuji Zuzana Vojková, jsem z Olomouce a neslyšela jsem začátek, ale z toho, co jsem slyšela, tak jenom můžu říct, že děvčata mají 100% pravdu, tyhle ty zkušenosti mám taky. Já jsem prvně si pořídila BEM, potom až Ventun a měla jsem potíže dlouhodobí, že jsem se dlouhodobě přepracovávala. Takže já sama na sobě, když jsem použila poprvé Ventun, tak jsem byla překvapená, protože jsem byla večer zimomřivá. Vypozorovala jsem, že vždycky s tou večerní zimomřivostí mi i klesala nálada, byla jsem trošku popudlivější, unavená. A ráno už jsem se zase probudila horkokrevná, ale celou noc ze mě nebylo nic vidět, protože jsem byla až takhle pod nos zastrčená pod peřinou. Použila jsem Ventun poprvé. Zjistila jsem, že mám najednou lehké nohy, to mě překvapilo. A najednou mi bylo horko. Ale takový zvláštní horko, ne zvenku, ale zevnitř. A 4 dny jsem nepoužila peřinu, můj mužský byl překvapený, protože většinou jsem mu peřinu brala a teď on zjistil, že má 2. Jak jsem se furt odkopávala, vrtěla v té posteli, probudila jsem se s obrovskou energií a nebyla mi 4 dny už po prvním použití zima. Takže jsem takhle používala Ventun a když jsem šla na kontrolu, tak jsem zjistila, že se mi vylepšily výsledky se štítnou žlázou tak, že jsem nemusela užívat Letrox. Brala jsem teda 50 mg, což bylo velmi příjemné a bylo to během 4 měsíců. Mám 3 děti, takže veškeré rýmičky, nachlazení, jakmile se dostaneme do takového stavu, okamžitě Ventun, nebo děti si spontánně vyberou saunu a do rána to ustane. I takový ty kašlíčky, to pokušlávání, když přijdou přes den a kašlou nebo v noci kašlou, tak když použijeme Ventun, tak to okamžitě ustane a mám zdraví, šikovný děti, takže jsem velmi ráda, netrávíme doma čas v rámci marození, ale v tom, že si to chceme užít, takže to je pro mě velká výhoda. Už jenom z pozice i pracovní, protože není úplně jednoduchý neustále být doma s dětma. A co se týče mých klientů, tak mám velmi úžasné odezvy. Ale i v případech, kdyby mě nenapadlo, že to pomůže. Takže takový ty moje začátky byly, kdy paní, která nemohla otěhotnět, kdysi trpěla anorexií, měla problémy s tím, že si nenaměřila víc než 35,6 stupňů, neustále problémy s močovejma cestama, záněty, oslabení, nosohltan. Použila Ventun, takže taky mi říkala, jaký obrovský nárůst energie a měla problémy s menstruací, měla ji nepravidelnou. Byla u mě 6krát na Ventunu, menstruace se dostavila, tak byla celá nadšená, pořídila si Ventun domů, zjistila, že se dostavila další menstruace a pak se menstruace nedostavila. Tak si myslela, že to teda pominulo a zjistila, že je konečně těhotná. Když šla k gynekologovi. A to byla teda, jestli jsem to dobře pochopila, i co jsme se bavili, tak několikrát potratila, pak se nedařilo a pak byla na 2 IVFkách. A bohužel ta léčba kolem toho jí dělala velmi zle, takže už se o to nepokoušeli. A lékař jí řekl, že bohužel jako děti mít nebude. Takže tohle to byl takový krásný malý zázrak, který mu je dneska 4 měsíce. A holčička se má krásně k světu a maminka je spokojená, šťastná a její teplota je 36,6. Takže krásný. A říká, že od té doby ani nezasmrkala, takže úžasný. No a tohleto už se povedlo zopakovat 3krát. Takže zatím mám 4 ženy, které nemohly otěhotnět, měly problémy i s pravidelnou menstruací a všechno je v pořádku, již jsou těhotný. 3 jsou v očekávání, 1 za chvilku bude rodit, další 2 se na to chystají a 1 miminko je krásně na světě a daří se mu, takže to je velmi příjemná věc a krásná věc. A je hezký, že to vlastně bylo už i uzavřený od lékařů, že to prostě nepůjde, dámy byly s tím smířený a hezky se to povedlo. Další, co mě teda velice potěšilo u přístroje BEM, který používám denně, používám na svých klientech, zároveň ho školím, že jsem vyškolila přes 250 lidí a všem to jde. Všichni jsou schopní používat všechny jeho funkce a opravdu napříč věkovým spektrem od 85letého pána po 12letého chlapce, všichni to zvládají. Což mě jenom utvrzuje v tom, že je to přístroj pro každého.
Ale třeba když ke mně chodili lidi s problémy třeba po komplikovaných zlomeninách kostrček, kdy měli obrovský nervový problémy, bolesti, střílelo jim to do konečníků, do noh, do pánve, do stytký spony, tak po ošetřením BMM, byť třeba ty obtíže trvaly 10 let, tak to pominulo již po jednom 40-minutovém ošetření. Včetně bolestivých jizev, včetně různých dysbalancí, skolióz. Takže BEM přístroj, jeho dosah neustále objevuju na základě toho, že vždycky přijde někdo s nějakým problémem, na který jsem to ještě neměla možnost zkusit. A najednou zjistím, že to funguje. A ráda to kombinuju samozřejmě s ostatními přístroji, ať už je to aktivátor klasický, nebo ten zlatý aktivátor, který v sobě má gyromagnetismus a díky tomu ještě dokáže velice krásně vyrovnávat už naše pokřivené buňky, srovnává ATP. My jsme o tom mohli povídat do hloubky. Samozřejmě mě to taky zachránilo od zánětu močového měchýře krvavého, který se mi velmi výrazně rozjížděl a do půl hodiny po aplikaci nebo po terapii se zlatým aktivátorem to bylo pryč. Takže to byl taky pro mě velký zázrak a velmi jsem tomu byla vděčná, protože jsme byli v Číně a chtěla jsem si den užít a nezůstat na hotelu. Tak přístroje mám velmi ráda. Věřte mi, že když je budete doma mít, tak zjistíte, na co všechno se dají použít. A už jsem s tím zažila dohojit s aktivátorem do týdne zahnisaný popáleniny, který se nehojily 3 týdny. To je prostě neuvěřitelný, ale už po té jedné aplikaci zjistíte, že to funguje, protože pokud je tam nějaká takováhle rána, tak ono se to okamžitě začne sklidňovat a začne se to stahovat, takže je to kouzlo. U nás doma všechny bolestivosti, odřeniny, odlučeniny, všechno možné, co se nám kde přihodí úrazově, nebo se nám kde něco skřípne, tak prostě na všechno to používáme a vždycky jenom poděkujeme, že to máme doma. Ba naopak jsme museli pořídit několik přístrojů, protože nám jeden nestačí a je permanentně vytížený. Doporučuji to opravdu všem, chce to za to zkusit. Někdy nasadíte si Ventun na něco, že máte nějaký problém třeba s žílama, nebo lymfa vám, otejkají vám nožičky, nebo máte prostě jenom pocit únavy. Tak jako jsem to měla u mnoha mých klientů a najednou zjistili po 2 použitích, že se jim vylepšil spánek, že mají mnohem víc energie a že jim mizí jejich psychické potíže, s kterými se mi třeba ani ze začátku nesvěřili. Takže přístroj působí celkově na celé tělo. Všechny přístroje, není to pouze na lokální použití. I u toho BMu, kde je tam elektroakupunktura, elektroterapie, tak jakmile se vy dotknete jednoho místa nebo necháte působit na jedno místo, tak díky tomu, že ta naše přirozená elektrika nám běhá v celém těle a ten přístroj působí nejenom přes body, ale přes fascie, přes svaly, přes úpony šlachy, tak ono se vám to rozběhne po tom těle. A opravdu ten dosah je veliký, není to jenom lokální použití. A aktivátor dokáže prostoupit 10 cm do hloubky těla. Takže to je taky úžasný. Vřele jenom doporučuji, využijte akce, protože zjistíte, že jeden přístroj nestačí, že budete chtít opravdu zkoušet všecko a i si myslím, že jeden aktivátor na domácnost je málo. Co vidím já? Mám 3 děti, partnera a 3 aktivátory by se u nás určitě sešly, protože jeden vždycky půjčím a není. Druhý mají mužský a děti a já pak čekám frontu, jestli na mě vyjde čas. Takže za mě 3 aktivátory pro naši rodinu jsou jen tak, aby se na každýho dostalo. Přeju vám mnoho úspěchů. Určitě jsou i školení, určitě se můžete o tom dozvídat víc a víc. Stojí to za to, protože nikdo nebude mít nikdy takovej cit na vás, jako vy sami. Těžko se i popisuje, co vám třeba je, co vás trápí, ale když sami po tom používání těch přístrojů si dokážete krásně přijít na to, co už vám není, kde se vám zkvalitnil život, tak si zase o to víc cíleně vy sami můžete pomoct. Protože určitě sami znáte, že když přijdete někam a žádáte nějakou odbornou pomoc, tak na půlku věcí zapomenete.
A tady na to nemusíte zapomínat. Tady stačí, když citlivě k sobě budete přistupovat a ten přístroj díky tomu, že komplexně působí, tak on si to najde v tom těle sám. A to tělo se vám začne dávat do pořádku jako celý systém, ne jenom jako na jednotlivě oddělení, tak jak my to máme teď rozsortovaný tady v našem zdravotnictví. Takže nemusíte jít ani na gynekologii, nemusíme jít ani na plicní, nemusíme jít ani na urologii. Máme tuto velkou odbornost a široký záběr. Krom invazivní péče máme v těchto přístrojích a stojí to opravdu za to všechno využít a vyzkoušet. A za tu dobu, co s tím pracuji, což je 2,5 roku, tak jsem ještě neměla žádný jako negativní ohlas, že by si někdo s tím třeba ublížil, jo? Protože se mě takhle lidi ptají i třeba saunu, jak použít saunu, co když mi teplo nedělá dobře, tak vždycky říkám, pokud můžete jít do vany a takhle je vám příjemná teplá voda, tak vám bude příjemná i ta sauna díky tomu, že je tam ta hlava, nepřehřejváte se, můžete se krásně ochladit ještě přes ty ruce. A u sauny teda musím říct, že mě už několikrát překvapila a pomohla u klientů, kteří byli po zánětu mozkových blan. A saunu nesnesli, i když měli doma infrasaunu a nedávala se jim ta hlavička pořád do pořádku a opravdu bojovali s neurologickýma obtížema, tak kombinací saunou a BMem, který měli, se dali do pořádku velice rychlým způsobem a mohli se navrátit k kvalitnímu způsobu života. Helejte, buďte na sebe hodní, nikdo vám neudělá lepší péči o sebe než vy sami. A ještě k tomu máme možnost těch úžasných přístrojů. Tak vám přeju, aby se vám všem dařilo a aby jste mohli takhle jenom potom zazpomínat, co všechno vám ten život obtěžovalo a stěžovalo, aby to byla minulost a před vámi opravdu byla krásná vitální budoucnost, plná pohybu, radosti a energie. Hezký večer. Předávám slovo Milátce. Děkuji. Děkuji za tvé zkušenosti a za to, co jsi všechno krásného řekla. Nevím, jestli jsem na někoho zapomněla, koho jsme tady ještě měli, neměli. A nevím ani kolik je hodin, protože tady mám starý pedlovky a ty se zastavili. Tak nevím, jestli přetahujeme tady čas nebo ne. Nicméně já vám všem velice děkuji a věřím, že vy, kteří tyto přístroje máte, s námi souzníte. A vy, kdo je nemáte a chcete být fit, že určitě přinejmenším zauvažujete o jejich pořízení. Na to všechno máme tady kupu dneska už odborníků, jako je Zuzanka a jiných zkušených lidí. No a tato vysílání. V neděli bývají zkušenosti, no a máme kupu různých kurzů, takže kdo chce se vzdělávat víc, má tu možnost vlastně si zajít na jakýkoliv kurz a vlastně vzdělávat se i v tom, jak aby mu bylo lépe. Tak to je asi za mě všechno. Oxy, máš k tomu něco? Já mám ještě něco, ano. Jelikož si děláme krásné posezení, my si dělali, já jsem to ukazovala ještě před vysíláním. Vážení, jestli chcete mít blaho na duši, a já to dám trošku blíž, až to všichni vidíte. Máme tady úžasnou věci, co to není přístroj, ale tohle je věc silně návyková. Tak to za mě vyzkoušejte také a uvidíte brzo, že vlastně i ta káva s kordycepsem a s kolagenem vám pomůže jak na pokožku, tak na kupu dalších věcí. A ta závislost, ta vůně, a to všechno. Jo, já to dám blíž, jestli cítíte tu vůni. Tady hrneček. Tak prostě najdete tady kupu věcí, aby vám bylo dobře. To je za mě asi všechno.